Takže hola ho, dobrý den dámy a panové, tady Pík.cz a já vás zde vítám u dalšího partu z naší survival série ze hry Stranded 2 Extension Mod. A dnešní díl bude takový trošičku, ne speciální, ale je tady taková menší drobnostka, která tady je se mnou, takže která se vám představí hned jako výzvu. Takže vyzývám tě. Kombaja. Ano, dámy a pánové, takže tohle je ta menší věcička, o které jsem mluvil, takže je tady se mnou z tom partu Picardus, přesně jak jsem sliboval předešlém partu, pokud jsem myslím o tom mluvil. No a bude mi tady tohle z tom partu trošičku tak jakoby pomáhat, jako, jo, taky bude mi takový hlas trošičku tady, jo, no. Taky napomocný a bude mi tady pomáhat, když náhodou něco nebudu vědět. Jo, samozřejmě Picardus jako nehraje teďka tu hru, jako on tam si hraje svoje Sims 4, jo, kterou má jo, jako jo. Originálku a teď si to užívá prostě, že? Jo, jo. No, tak ale, tak když tak mi budeš radit, pokud jsi nezapomněl, tak není to zase taká doba, co si ten Stranded nehrál, ne? Tak myslím, že si to, myslím, ještě hrál přede mnou, ne? No, hrál. Jo, hrál, no. Tak jo, a během předešlého partu a tady tohle partu se nastalo trošku více změn, jednu můžete vidět hned tady, postavil jsem si takové trošku radoby skladiště, kde se nám vejde více věcí, podívejte se, kolik toho tu máme, všecko, co jsem v předešlém partu měl, jsem naplácal tady, mám tady, já nevím, jestli mi to droplo jako během záznamu, tady mám 7 písků, které mi to droplo během kopání tam do té díry, čímž bych chtěl ještě reagovat na komentář, kde se jistý uživatel Petr Hřib ptá, jestli jako se dá s lopatou kopat díra, tak musel jsi to vidět, ne, jako jestli, že tam to kope díru, nebo aspoň se to snižuje ten terén trošičku, no. No dobré, tak to by byla jedna změna, potom mám tady rozestavenou jednu konstrukci, která vlastně bude prioritou tohohle partu, a to postavit si bambusovou chatku, kterou tady mám v plánu jakoby dneska stavit, takže vidíte, že ty přísady, nebo přísady, ten materiál, který se z toho staví, nemusí být jako taky nějaký, jako nějak hodně těžko jako naleznutý, protože jo, prostě slamu můžu udělat tady z toho a bambusy mám vysazené tam, no. Jo, už můžeš bambusy sadit. No, já už můžu sadit bambusy, ano, přesně tak, já už jsem bambusák starý. Tak jo, potom tady mám ještě zasazené, ale ještě nevyrostnuté ty maliny, jo, no, co chtěl Picarde? Má tady mě, Dina, jo, do práce. Je do práce, jo. No. Jo, Picardu si ty simíky užívá, vyšlo to před 2 dny, pokud se nepletu. No, jo. Před 2 dny a užívá si to na ramě. Jo, takže tady můžete vidět, že jsem to staviště fakt skládal jako ze stromu, že tady tyhle ty dva stromy, ty dva pařezy, že to padlo na čest toho skladiště. No, budíš jim památka, doufám, že jejich dřevo bude sloužit tomu skladišti dobře. Aspoň na nějakou chvilku. Tak. A že to nesežerou červy. Ne, tam to byly woodwormové. A stejně já už od té doby, co mám, já si červy budu nechat u sebe v kapsách, tak když tak mi prožerou kapsy, no. No dobře, teďka tady můžete vidět další konstrukci, kterou mám postavenou kolem stromu, a to možná pokud stíhneme za tenhle ten part postavit tu bambusovskou chatu, tak budu stavět tady treehouse, domeček na stromě, což by mohlo být tady dobré takové kempovací místo na ty lvy, ať je můžu hezky sejmout potom z vršku stromu a nemusím jako ustupovat a najednou mě bloknul kamen, on mi zlomí pracky a je po mně, no. Dobré, takže to je asi tak všecko, co se tu stalo, potom když tak ještě zkusím nějaké ingredience. Těsně před začátkem točení jsem si tady vypsal takový menší seznam takových těch kraftovacích receptů, které tady jsou. Že Picarde, jak můžeš to potvrdit, že jsem si to tu vypisoval všecko. Jo, můžu. Můžeš, no. A co jsem ještě zjistil, že tady ta pec, ta hlína, co jsem si tady při předešlém partu tak pečlivě stavil, takže ona mě k ničemu prostě, já ji chci zapalit a furt mi to píše, že to je mokré, tak jako já vážně nevím, jako jak to zapalit a co, k čemu mi to vlastně... Já tež ne, ale jednou se mi to povedlo.
No tak jako nevím, v čem je teda problém. Tak hele, koukám, že se nám začíná stmívat a to jsme teda jako nic neudělali za ten pár deště. Pravdu To je zajímavé. ještě není jak v Minecraftu. Že co? Tam je noc 24 hodin denně. No, asi tak, no počkej, takže co jsem to chtěl, já sklidím tady ten bambus, jo, nebo sugar cane, nebo co to má být, a tomu budu říkat bambus. Zajímavé, jak do toho mlatím, že z toho lítají třísky, já slyším, jako jak bych mlatil do stromu. Já nevím, jde to slyšet, jak do toho mlatím, protože když jsem to dal Ne. za kamerou a připravoval jsem si, tak ty tady předtím slyšel, jak tady vraždím kraby a takové. No, jenom ty jsem slyšel. No. A když mluvím o tom vraždění, tak jako já si myslím, že já jsem si tady všechny ty želvy, jo, jak jsem si stěžoval, že jsem mi to nespawnil, že jsem si je asi vyvraždil na dobro. Protože od té doby, co jako jsem je vyvraždil, jsem mi tu žádná nerespawnula. Opravdu ne. A potom ještě tu mám jako pomalu problém s rybami, že asi jsem si je tam na tom místečku, kde jsem je vždycky chodil chytat, že jsem si je tam vychytal. A nemůže, a hele, krab. A nemůže je tam prostě on rybaři a nic nechytne, tak ale ještě tady je jedno místečko, kde by se ty ryby daly chytit, ale já si myslím, že bych si to mohl šetřit to místečko, tak kolik vlastně, že potřebuju na to toho bambusu, ať vím, jestli mám všecko skacet, jo, 17, tak ještě asi takové ze dva bambusy se Co seču to a máš? zbytek nechám. Česová kapsu. No, Picarde, a co povíš ty, co tam teďka v těch simíkách děláš vůbec? Mi tu kuta. Co? Ještě jednou? Je kuta mi tady. Tak, no tak. Je to pospisují. Bambus nám padnul, hezky, tak. Kolik máme? O, Bambusaku. Vapenec. Ty vole, zas ten jeden musel. Ne, Vaška se tu sekla. A nemůže jí sejmout. Je bavnuta. Enormně trilobit. Ne, počkej, já začínám mít jaksi to hlad a žízeň, já jsem ještě vlastně, vidíš to, já jsem nesnídal, kámo. Co to kurva je? Co? Nějaký panáček tady. Panáček, jo? Teď jo, tady mám svých posledních 21 ryb, které jsem jako tam z toho mého pobřeží vychytal. Já si je vemu do inventáře, teďka je zblajznu. Kdo ti hraješ hry? Kdo hraje hry, Bela? Ne, Bela. Ty kámoš. To je co? To je matka od Takže jo, máme první část jako konstrukce máme za sebou, teďka potřebuji pozbírat ještě 5 slam. Tak já budu doufat, že mám obily dozrat, a když ne, tak já si fakt asi někam půjdu urvat hlavu a odstřelit se a splachnu do záchodu, protože jako já nevím, jak tady už to prostě mám zasazené, ale jo, je to vyrostnuté, dobré. Aspoň že tak, ale myslím si, že pomalu, jak už mám to železo, že bych mohl si udělat, že bych si mohl udělat kosu, vidíš to. Pikare, vidíš to, ještě jsem seznam nepoužil, tak co k tomu potřebuji, takže potřebuji žel k tomu kladivo, počkej. Kosu? No, kosu, takže potřebuji k tomu. Budeš stylově zabíjet? Budu stylově kosit, ano. Že kladivo potřebuji k tomu, to mám, železo zpracované, to mám v tom skladišti, klacek a křesadlo, které budu muset nejdřív vytvořit. Ano, dámy a pánové, dá se tady udělat přesně to křesadlo, jsem zjistil. Tak jo, tak jsem zpátky, umlouvám se za střih menší technické problémy. Tak jo, takže kde jsem to skončil? Já jsem říkal, že chci udělat tu kosu, že? Jo. Takže kladivo to mám, železo zpracované mám, klacek mám. Jo, já jsem mluvil o tom, jak jsem mu říkal, o tom křesadlu, že se to tady dá udělat, jsem zjistil. Jo, ale nedá se už jako s tím, myslím, zapalovat oheň, nebo se s tím nedá udělat kamenná sekera, jo, takže... Takže asi takhle, tady je možná takový bug nebo něco takového, no tak já si teda vemu všecko, co k tomu potřebuju, takže potřebuju k tomu kůru, pokud se nepletu, a jeden písek a ještě z čeho, jak se dělá to křesadlo, sakra. Svěřenecký fond rodiny Lotarii, můžu hacknout. Jo, ještě kámen k tomu potřebuju, tak. Takže jo, takže já si nejdřív udělám to křesadlo, takže tak. Jo, vidíte to, dámy a pánové, flint, křesadílko a úspěšně ho craftíme teďka. Zajímavé. Tak jo. Zajímavé věci přidali. Tak jo, a teďka uděláme tu kosu, takže potřebuju, jo, já nemám to železo ještě, počkej. Takže zpracované železo, vemu si jedno. A jdeme na to, takže jak to máme, takže kladivo, železo. A křesadlo, jo, dobré. Čurat jako šampion. A jo, hele, já toho můžu udělat víc.
Jo. Tady z toho. Já můžu udělat ještě nůžky, jak jsem zjistil. Nožík, takže už nebudu muset požívat ten kamenný, ten naostřený kamínek. A ještě dokonce, o, čepel pro pilu, takže už ne, takže nemusím třeba ani dělat sekiru, můžu si rovnou udělat zubatou pilu. Nice. A jak tak koukám, tak budu potřebovat více toho železa. Jedno mi nebude stačit. A budu potřebovat i více těch flintů. Více flint budu potřebovat. Taky bych chtěl tak opracovávat železo. A. Tož tak si zahraj Stranded, ne? No. Nehraj tam furt ty simíky, takže co, po co jsem to chtěl? Já myslím v reálu. Jo, počkej! A co ta kosa? Jo, klacek, ještě jsem napomínal klacek, kurde, fail, pardon. No. Jistě si říkáte, Kosa proč bez tam není kosa, klacku. že? Jistě si říkáte, proč tam není kosa, že? Dámy a pánové, říká, že to tady ten šašek mele, no, takže... No! Iron... Já chci to sebe. Skid? Já nevím, jak se čte anglicky kosa. No, tak já doufám, že ta kosa, že to bude dobré, tak počkej, co tu mám, jeden, dva... Jo, já si asi nabinduju, na trojku si nabinduju kosu. A jdeme, takže uvidíme, jak to bude, jak to pojede, jestli to bude mít nějakou výhodu v tom. Lukáš. No tak, ne, akorát, že to sklízím rychleji, no ale tak, a tak to je dobré, to se dá. To se dá. Tak. Ty vole, ona je zase flirtující. Kdo? Dina Kalientova. Jo, tady vlastně můžete díky tomu, že Picardu se mnou dneska na Teamspeaku zjistit, co vás může čekat v The Sims 4, jestli teda ještě nemáte koupenou. Já ji teda koupenou nemám, ani to neplánuju. Mně stačí, že EA Games jako dali na Origin jako v červenci jako takovou akci, že do konce měsíce tam uvolnili celou edici The Sims 2 zcela zdarma, tak jsem si ji rychle stáhnul a myslím si, že mi to stačí. Protože mně se zdá, že toho je teďka oproti té původní verzi jako zatím toho víc. V té dvojce než jako ve čtyřce, tak Ale počkám, až si to stejně je vyjde to víc. nefér, já mám pár datadisku The Sims 2 koupených a ty si k tomu přišel úplně zadarmo. No, ty jo, tak stačí čekat na vhodnou chvíli, ne kamo, počkej, já potřebuju... Ale zajímavé, že s Kalientovými tam bydlí Don Juan. No. To je ten, ne? Don Notario, ne? Jakoby. Jo, ten Casanova z Krasohlídkova, ne? Pokud si jo, pamatuju. Jo, a ještě furt je taky kaňour, nebo už se sklidnil? Je furt je kaňour, on je ještě snad mladší. Než byl. No a je tam ještě někdo z Krasohlídkova, nebo od někde jinde? No, ti... Landgrabovi, nebo jak se je to tam jmenuje? Mortimer? Jo, Mrdomer a Bella tam je. Jsou. A ještě je tu i ta matka od Kalienty. Matka od té, ta nezvěstná matka od té... Od té, jak se jí říká? Od koho? Od té Belly, ne? Ne, Bella byla nezvěstná a... Někde se ztratila matka od Kalientovi. Nebo já už nevím, jak to bylo. Já už tež to nevím, já jsem nehrál teďka v Krasolítkově, teďka jsem jen za... Počkej, hej, to si děláte srandu, že mi zase nevyšlo to. To. Ne, počkej, já mám ještě nějaké skukané, se mi zdá, počkej. Někde bych měl mít ještě skukané nějaké, to myslím teda. Jo, mám, ježišmarja. Všechno tady podschované, já si myslím, že bych si mohl tady v tomhle udělat pořádek, no ty vole. 73 mám, ty já mám, ty, to se tu nestakuje jako v Minecraftu, já nevím, jestli jsem to už říkal v nějakém tom partu. Nestakuje se to tu po 64, jak v Minecraftu. Tak jo, mám další tři, takže... Takže ruku na srdce, dámy a pánové, ty taky Picarde, myslím, že máme hotový první úkol za tenhle ten part. Super. No, máme udělanou bambusovou chatku, takže... Od tohohle z partu už spíme tady v tomhle a tohle si můžu, co je, co stojí tady, tohle si můžu zdemolovat pryč, takže jdeme na to. Teďka ještě zjistit, jak se to demoluje. A asi rozmlatit, že? Když to máš rozestavené tu konstrukci, tak klikneš Ečkem a dáš demoli, že? A teďka jsme si to rozbili. Tak a teďka si tady trošku dál zasadím. Ježíš, já mám 60 semínek. Kurník šopa, toho mám. Tak, napapej se já si takových 10 zase zasadím. Já nevím, Picarde,
Je to pravda, nejak jsem to tady zmiňoval Tak. už v tom partu, že tady můžou přijít kobylky a zbajznutí to tu, ne? Můžou, můžou. Protože myslím, že u youtubera zvaný Mrkev, který točil kdysi za Kybernauts, teďka nevím, kde je s ním Mně konec, se jestli je to na taky jednou Kybercraftu. stalo, ale jako naštěstí u toho můžeš dřív zabít, než No, ti to sežere. já si to budu radši šetřit, tak počkej, kolik jsem to zasadil? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Na brick block, 8, ale 9, a zase nám zapadá slunko, zase jsem to tady zda, že to nabralo taky oranžový nádech. Jo, počkej, kam já furt zase hledám tu moji jdeš? chajdu Jo, ty jdeš do a ona tu už práce. není, kurník. Tak jdeme spát. Ježiš, to je dobře hypnotizující, jak se točíš na tu stěnu a taky motion blur a také hypnotizující trošičku to je. No dobré. Chrap. Co ti tvoji si myslí tam, nechrapou tam nebo něco teďka? Ne, teď je půlka dne zrovna. Půlka dne? Ale za chvíli budou dupat. Ne, počkej, já to nechci zebrat, počkej. Ani to nechci kombinovat, počkej, já si chci sníst ryby na snídaní. Je, Ještě matka. když je mám. Rozradostný den. Tak a můžu něco, já bych si rád postavil, dá se tu postavit studna, ne, Picarde? No, aspoň v základní hře se dala. Hele, tady ještě nějaká pokročilejší bamboo hut. To byla jenom taková věžička, jo, a tady si ještě můžu postavit nějaké dvě. A potom ještě, Ježíš Maria, ale to si chci postavit až někdy potom, protože co si pamatuju, tak základní hře, když jsem postavil tady tu chajdu, se které musím jako pokacet stromy, jo, Jo, prostě těch nějaké 20 klacky. let nebo kolik to bylo. No 20 klad a že tam v tom najdu nějaký ten paklič k té bedně, která se jako tady respektive dá otevřít v tomhle tom modu, což mě štve jako, že já tam můžu kdykoliv zajít. Jo. Ale Počkej, tak stejně ale když... nepotřebuješ ten paklič. Nepotřebuju? Nebo máš Jezus, mi se někde. to tu zpřístupnilo teďka v tom, co to je za Je, ty kategorie production. smrdíš. Tak jo, počkej, tak... Hele, baking oven, spindle, hele, kolovrat tu mám nějaký. Jo, Kolovratku, tady mám žádný ten kolovrat. cave. Zlatý. No, kolovratek na zlato, no. Přijde ten Rumpel Cimpr Campr, nebo jak se to Na, jmenuje, ta jo, blbouna. Roztomil se blbou. mi tu vedví. Tak já ještě nemůžu stavět to. Kurde. Já to nemůžu ještě postavit. No dobré, tak já jdu postavit když tak ten barak. Nebo jestli já se ještě respektive podívám, co mám za to. Ježiš, ona je flirtující. Já se ještě respektive podívám, co tam mám k tomu za ty, za požadovaný materiál, ať se když tak můžu připravit a něco vykraftit. Ale nevím, proč mi to připadá strašně jednoduché. Co To The ten? Sims. The Sims nebo Stranded? The Sims. Ježíš Maria, budu Je potřebovat 25 jednoduché. klacků, 10 klad a 30 lian, ty já nevím, jestli to tolik mám, tak 10 klad určitě nemám, tak já když tak udělám tu pilu, ale odběhnu si někam, kdyby náhodou mě tu načapali ti lvi, ať mi nehryznou do zad. Jo. Zrovna když budu dělat pilu. Celkem To jak si chutné. teďka jsem, jak si mám teďka mírný FPS drop, se mi zdá. Může udělat sexy pózu. Počkej, takže jak se Ale dělají ty vidím. zuby od pily, počkej, takže železo zpracované kladivo a i za 100 křesadlo. Jo, počkej, já mám křesadlo. Moment. Já mám křesadlo. Takže zuby od pily, takže železo zpracované kladivo a křesadlo, takže... Zajímavé, Kalientovi jsou to takový sportovní. Jdu na loterii a tam má boxovací pytel, jak jsem tam jednou byl u nich. Jo. Tak jo, teďka, takže mám udělané ty zuby na tu pilu a teďka stačí jenom, pokud jsem viděl dobře, já jsem zjistil díky Picardovi, že vlastně ve složce, kde je nainstalovaný ten Stranded, takže tam je prostě soubor, kde jsou všechny ty kombinace, já to hledám na Ale je internetu, to jak to tam. německy. Je to německy, no, taky, no, takže jsem tomu taky prd rozuměl, no, takže uděláme si tu pilu, takže zuby, hrubý kl... Jo, počkej, To pila, zuby pily plus ohnutý klacek, plus... já to píšu tak debilně, a železný šíp potřebuju, je takovou tu to slovo. malinkou železnou špičku. Tu železnou špičku potřebuji, takže to se udělá takhle, počkej, já jsem trošičku, ne?
Počkej, jak to by se mělo přece dát už normálně udělat, ne? Tak... Já už si doma. Ne, nedá se to udělat, počkej, zuby... Získat úroveň mixologii. Jo, počkej, já jsem asi to měl označené tak, teďka, ne? Jak ji ulovit? No, já jsem si říkal, proč mi to nešlo, já jsem to měl blbě. Víš, jak byla ta parodie na, na prstenu pár pařmenů? No, a co s tím, no? Tak tam je kniha Pán pařmenů. Jo? A místo poslední narožec. Tak jo, máme pilu, vidíte to, dámy a pane, trošku už se tu dozjíždíme pomalu. Aspoň já si myslím tak trošku, že nabindu si to na devítku a jdeme tady nějaké stromy pořezat. Sewing. Koupíme, stračí do toho praštit pilu a my se do tu sewing. Piluju. Tak kolik máme teda těch? Not enough space. Co zase jsem taky těžký? Kokot. No já vím, to je asi nejotravnější hlášek. Co? To si asi dlouho budu pamatovat jedinou hlášku ze hry. Stranded. Jakou? It's too heavy. Je to příliš těžké, si pamatuju, jak jsem na ten překlad, ten dubbing k tomu, co tam ještě někdo vydal, to bylo teď zajímavé. To těžké. Ano, to byl ten dubbing, těžké. Co mi rozhodil kompa, ne? Že co? To bylo krásné, že mi to rozhodila kompa. Co, ten dubbing? Jo. Jako co, že ti jako hlášky jako tam hazeli to? Co chvost. Já jsem se jako, že se ti to tam nějak nahekovalo do systému vždycky, jak naskočila nějaká errorová hláška, tak tohle nefunguje. Jo, hahaha, neřek si tajné heslo. Schválně, takže... schválně, z kterého filmu to bylo? No. Napište do komentářů. Tak jo, kolik, mě by zajímalo, kolik mi to díky tomu droplo ty klady, jako ještě mě zajímalo. A ještě, jestli nám ještě radost větší, tak můžete napsat i kdo to řekl. Jenom dvě klady mi to hodilo, sakra, myslím, že to bude víc. Aspoň vidíte, jak tady, že už fakt jako mám jako nároky tady prostě na kacení stromu, jestli jsem je nekacel rukama, nebo respektive tam ty dva jsem kacel rukama, jo, ale teďka už je můžu aspoň hezky kacet nebo sekat, nebo řezat pilou. Ne, počkej, kam já vůbec chodím, já nechápu, co já řeším, prostě furt běhám sem a tam jak magor, tak já si ty stromy můžu uřezat tady, hned u toho, ne? Já si to řežu u toho jak idiot a běhám furt sem a tam. Pracovat za barem. Padá! Nikdo to... Ježíš Maria, to padá pomalu ten strom a zmizí. Prodej to. Tohle. Objednej knihy. Ještě jsem si teďka vzpomněl, jak já tak teďka sleduju kladivo, jsem si vzpomněl, jak jsem minulém partu kraftil tu lopatu. Já jsem si říkal, nebo nějak tak jsem tam udělal, že si udělám jednu a já jsem si respektive vykraftil dvě. A já jsem během toho, co jsem kopal, prostě abych si vykopal ten písek, jo, jak jsem to kopal tam, tak mi ta lopata došla. Já jsem si říkal, a sakra, tak to nevím, jak to vysvětlím. A pak jsem říkal, že mám ještě ve skladišti ještě jednu. Takže jako super, aspoň mám o jeden problém mín, nemusím si dělat lopatu. Já už ani vlastně nevím, jak se lopata dělala. A to si musím rozklad. Ten iron. A klaci. Jo? Ne, blbost. Mně se to najednou začalo nějak trhat ta hra, tyjo. Raketová věda. 20 FPSek. No tyjo, já se těším, hej, za pár týdnů jako dopředu. Ježíš, pozor, padáme strom, ale to mě nezabil, ale vypadalo to tak. Zahraničeně... Já se těším na ten. Na co? Na, až bude jako pár týdnů jako potom. Prostě švagřík mi slibil, že mi doveze svůj starý stroj, takže konečně už dám tady tomuhle svojemu starému extra shitu pokoj. Ne. Jo, nechám si ho na studentské věci a tam už rozjedu konečně něco normálnějšího. A tady je, mixologie.
Takže by už se Cycle Games mohl rozjet trošičku na nějaké trošku známější hry, nejenom na se. Na Hej, vidíš to, starší. kdybychom mohli zjistit, jak se propojit na Serious Samovi, když ho nemáme, tak můžeme zkusit zahrát trojku kooperativ. Když to mi No. tež teďka napadlo. Jo. Tak další strom. Další strom padl na čest tady našeho Treehouse, který ještě není hotový. Krásný motýlí nám tady lítají kolem toho. Dokonce předtím jsem tam viděl se mihnout i nějakého levičáka, leva. Ale levíček, levan polka. Pegelein. Hej, to mi neříkej, protože to, jak jsem poslal to zremixované video toho, Jo, se směješ, protože Pegelein. jsem dal like takovému videu, jak tam je zremixovaný Hitler ve stylu Levan Polka, tak je to. Pegelein. Jo, prostě, já si to musím pouštět do okla, protože je taká pakárna prostě. No. Já nemůžu z toho, jak tam všichni ti prostě to jak tam řvou Hlavně prostě jak ten svůj to pozdrav. Goebbels vytleskává. Jo, to bylo dobré, ten Vítlem ještě. No. A ještě ta jeho paní. No jo. Jak ona tam cuká tou hlavou a zavřené oči. No. Jde na sprcha, dej si studenou sprchu, to ti schladí choutky. prší, hele. Tak nakonec jsem se toho dočkal tady, Ona tady tady ten vtipa. flirtující a manžel v práci, to není dobrá kombinace. Že co, ještě jednou? Že ona flirtující a manžel v práci, to není dobrá kombinace. Ale koukám, že už tu mám nějakou dobu vyrostnuté vinohrady, já jsem si to neš... Sakra, kde mám houby, tam mám ryby. Kde jsou Ona ryby? Bela přišla na návštěvu. Bela? Jo. Jo, jak se vezme ten fuj simík za kevra, ještě raz za nějakého svého vytvořeného, nebo nějakého, který tam byl udělán? Tam je svého. Je, Nika hele! mám. Evžena. Kartofa. Evžen jak? Kartofa. Evžen Brambora, kartofl? No, jo. Takže jo, koukám, že už mi tady vyrostly bobulky. Hledání práce. Dej mi pokoj. To mi jde. Ej, to robí asi ten TeamSpeak, že mi teďka takhle tady trošku se... Laguje. Nejako lag, no. Tak dal by se říct, že laguje, ale tak je to taký FPS drop trošku. Já doufám, že to nějak lidi prostě překousnete, že se potom už dočkáte, jako až budu mít ten stroj od toho švagříka, to už potom bude jedna báseň. Teďka to budete ještě muset těch pár partů tady takhle překousnout. Potom začnu tu tvorbu dělat tam. A Bela je tady. Kas. Tak to je přátelské představení. Tak jo, máme, to nejhorší máme za sebou, máme 10 klad udělaných. Takže teďka mi tu zbyla jedna klada, takže tuhle, tu, já ji nechci rozbít, no, rozbiju kladivem. Rozbiju na klacíky a uvidíme. Je, to je zase ten bug, co se stal mrkvovi, akorát, že to měl s kladami, já to mám s klacíky. Strom, ten pařez mi to tu je pod tím a já se k tomu nemůžu prostě dostat. Já musím nějak Ti kladivem, to no. z klacíčku dělají ten symbol. Givnur, nebo jak se to jmenuje. Givnur, ten z Blair Witch. Givnur, no. Z Blair Bitch. Blerbič. Kdy bude další pár? Protože mě se nechce dívat na polský let's play. No ty vole, to ti neřeknu, protože já teď nevím. Protože já mám teďka jaksi trošku málo místa na disku, takže budeš muset počkat, až všecko vyrenderuju a potom možná bude další. Je, Ještě to tu mám ty naše heretiky ze Cycloid Games, máme zatím nahrané dva party, pokud jsi heretiky. viděl už. Jo, Viděl jsi, ne? Už viděl. ten druhý. Jo, viděl. Doufala to, že Jo, já to tu mám zabaví. klacky, já nemusím ani sekat strom. Super, ještě No. liany si vemu. Myslím, že jsem měl Ty nějaké vole, liany, ne? Pokud se, pokud mi nasrané. paměť slouží. Jo, mám 28 lian. Vypadni! A nech To má prosím tě vypadnout. manžela Já? trošku hrát. Ne, on. Ona od toho kompu. Závislá na Hrát hry, Guru. jako my dva? No. Co? Tak on pracuje jako herní guru. Co? Co pracuje? Jak kulíšový. Jsem ti rozuměl, že on... mě to tak zkreslil, nebo se mi to zdalo, že říká, že robí denní chůvu, nebo co? Ne, denní chůvu. Herní guru. A herní guru, aha, já to tu mám.
Mě to zkreslilo bez tak a ještě já to tu mám stišené, zase já tím neslyšel ten dešť. Tak se nedivím, že jsem ti slyšel, že jsem ti rozmel herní, je teda denní chůvu. Není Víš, jak se chůva. ti tam ten simík stará o děcka, ty vole. Už to vidím, jak tam jde. Nehraj ten Minecraft! Že? Jo. Nehraj ten Minecraft, nebo ti jednu placnu a hned budeš mít kostičkovanou prdel. Kostičkované. Hned budeš mít z prdele Já ti kostku. udělám spr... No. A ne z mozku. No to... Vidíš to, no? To jsem to mi teďka připomněl. Hele, Mortimer. Asi Máš hledá, místo mozku z piva kostku. No. Další. Já chci prázdnou ruku, takhle to tak. Je tak mi ten to honí, hodí, ne, honí, hodí vine. No, vine, jeden vine. Další viney, dva jsem získal. Tak trošku se v noci pobavíte. Tak to, já nevím, kolik potřebuju, tam jsem si nezapamatoval to číslo. Tak budu doufat, že to bude 15. Ježiš, u lidi zkažené jídlo. Že co? Lidi zkažené jídlo, podej večeři. Kapres, salát kapres. Počkej, tam je Simba, a ty jdeš vidím, kam? No. Wow, ty vole, on je už tady u toho. U tu chodí kolem toho, hajzl. Já ho budu muset asi odprasknout nebo skopat. No já vím, to mě tež překvapil. Se vyspím, vstanu a vedle mě Simba. Jo? Jo, ale to je s trošku vražednými úmysly. Co to je? Kdo to je? Tak jo. Oops, známý. During the construction of my camp, I have found something shiny in the mud. Co to? Picklock jsem našel, hele, já jsem našel... Picklock? A co to byla asi? To nesnaším na tak těch jo, dámy a pane, máme to já počkej, já se musím zdat od těch hlub, protože mě tady serou trošku. No. Hej jo, já jsem našel to, na tu truhlu, takže bych už v příštím partu si přivolal jsem tady toho pirata, ať můžu chytat toho papageja. Papagej. Doufám, že si no, je tež potom... nevyzabíjel. Nevyzabíjel, já jsem tu viděl tři. Tři? Mimo záznam. No. Tak mimo záznam, no tak, ale nevíte, co jsem dělal mimo záznam. To je, počkat, jak se leze na ten barák, tam je nějaký pro vás, ale... stydět a už nebudu. Tak jo, takže my máme to, co jsem chtěl, tak už máme teda za sebou, tak já si myslím, že bych tak jako taký bonusek mohl přidat, jak se tady co kraftí. Tak já tady mám třeba na výběr nebo tady v tom seznam, co jsem si tu zapsal, víno. Já jsem si, jak furt slibu, že uděláme si vínečko z těch našich vinohrad, tak já zaprvé tady sklízím ty vinohrady. Vinohrady. Ty vole, mě už to po třech jako se sklízí, oh, nice. No. Mě to vždycky jenom jedno droplo. Tak já musím ještě takhle čekat, jo? Ty vole, to je idylka. A už sedí. Ty vole, toho je. Já to nebudu asi, nebo mám to sklízit všechno? Jo, já to sklidím všechno. Už já jsi to sklidím zežral? Všechno a uvidím. Je co? Už to zežral. Bys to zežral? No jo, on to zežral. A... No jo, ale píkade mi, ale nevíme, co zežral. Kalatka prezi. Jo, už ti tam něco chytlo? Jako začalo hořet? No, díky bohu ne. Já si pamatuju, jak mi tam... Jak ve dvojce, jak mi tam dobře umřel ten Don Juan nebo Don Lotario. Uvalil mu vedle baraku do strumu a místo aby šel to uhasit, místo aby zavolal hasiče, tak mi začal panikařit, potom chytl v tom ohni, nemohl se uhasit a chcípl mi tam. A tak zemřel Don Lotario. Ano. Tak je, počkej, takže co potřebuju k tomu vím, takže potřebuju flašku. Flaška, takže prázdnou flašku, mám čtyři prázdné flašky, tak potřebuji ještě kámen. Uklid to, jestli, kam jestli zase to jdeš. Takže co k tomu potřebuji, takže víno, 30 vín, no tak to mám 135, ty vole, toho mám dost. Flašku, jednu flašku potřebuju a... A to ti nesejme celý křok? Já to vždycky ne. Sklízel tak, že jsem to sbíral. Kámo, máme víno, takže máme vínečko, takže jde to tu udělat, jak jsem říkal. Bubli, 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 teď máme vínečko. Jestli se jde, dá ožrat. Dá se z toho ožrat, tak se ožereme a jestli budu ožratý, tak já ten part vypnu. Ale u to, jde se tam i ubalit jointa.
No, vidíš to, ale to udělám asi až v nějaké volné hře. Takže mám, koukej, mám čtyři ty, no jsem ti to nevíš, Pikary. Máme čtyři flašky vína, takže se jdeme ožrat. Ožrat. Drinking. Schválně, jestli se ožerem, jestli budeme vidět nějak rozmazaně nebo něco. Ožrat jak O, fakt, že jo, kamo. Už jo? Už vidím rozmazaně. Afrocirkus, afrocirkus, puntiky, puntiky, cirkus, afro. Tak. Schválně, no tak koukám, že s takovouhle se nikde nedostanu a mám tady nějakou ikonku toho, co to je, sakra. Jo. Jakby nějaký radar to vypadá, ale to je jako, že jsem asi ožralý, no. To je co? Ten chvá, že jsem ožralý, no. Tak dobré, já jdu zaspat kocovinu, stejně už jsem jistý, jo. Ježiš Maria, ty vole, to je rozmazané, ty vole, jak by to byl Slenderman někde u mě. Ty vole. No dobré, tak já se teda vyspím. Tak. To budou chlupy až za obrazama. Už tam a, ležou? Už jsem se vyspal z kocoviny, že mi není blbě. Takže to ty byl vole. Takový mini bonusek, já si myslím, že tohle, že bychom se už mohli teda, dámy a pánové, rozloučit, protože se mi to začíná činnout tím více trhat. Asi už si Picarda tady bohužel, kdo tenhle z tehdy ne, přizvu, bohužel Picardy teda, no. Pokud teda nebudu mít stroj od švagříka, tak zapomeň, že si tě tady přizvu. Takže no. Jo, takže stihli jsme to, co jsme chtěli, tak postavili jsme si oba dva baraky tady, tohle s tom, ve kterém teďka stojím, tenhle ten náš bambusák, potom ten na tom stromě, udělali jsme si vínečko, pilu, jo, z vína jsme se ožrali krásně, a to je asi tak všechno, co velmi jsme chtěli, takže... Šťastná. Velice, docela povedený pár, docela i celkem ožraný, tak. No, ožraný. Tak já doufám, že se tu nenajde nějaký jako exot, že jako piju v Let's Playu stejně jako Peťan Games, jo, takže doufám, že se nic takého tu nenaskytne. A myslím si, že bychom se teda mohli už teda rozloučit, takže pokud se vám tady tenhle ten part líbil, tak nezapomeňte dát like, nebo zanechat komentář, nebo pokud se vám tady tenhle ten part líbil až tak hodně, tak klidně můžete dát i odběr, já budu jen rád. Takže jo. Já taky samozřejmě děkuji za zhlédnutí a tobě taky děkuji, Picarde, že jsi tady zase po nějaké době objevil, protože posledně, když ses někde objevil, tak to bylo v Prince of Persia Warrior Within 10. part, pokud si pamatuju. To je hodně dlouhý. Což je dosti dlouhá doba, kdy ses tady naposledy objevil. Takže jo, takže já se teda sama loučím a mějte se zase příště krásně. Mějte se, tu Delafruit, anebo ještě ze Cycle Games, maslo!